bezpečnostní expert zabývající se bojem proti terorismu, bývalý člen speciálních izraelských jednotek, občan České republiky izraelského původu, pan David Bohbot, a promluví na téma vlivu současného konfliktu na Ukrajině a směřování České republiky k neutralitě. Prosím, přivítejte pana Davida Bohbota. Zdravím. Díky. Když se válčí, máme čtyři možnosti. Zapojit se do války, podpořit jednu ze stran, neutrální. Fialová vláda si v ruskem-ukrajinském konfliktu vybrala nejhorší možnost. Aktivně se zapojila do války na straně Ukrajiny. Přijala bez jakékoliv kontroly stovky tisíc ukrajinských utečenců a dokonce vyprázdnila sklady zbraní a munice určené ke zajištění bezpečnosti naší země. Nešlo o žádné zastaralé systémy. Ukrajině jsme poslali draze modernizované tanky T-72, které jsou podle mě lepší než německé Leopardy 2. Modernizované bitevní vrtulníky, bojová vozidla, protiletadlové zbraně a děla. A také většinu našich zásob munice. Paní ministryně obrany musí tyto zbraně nahradit, ale celé NATO už zbraně a munici téměř také nemá. Tato vláda ve skutečnosti definitivně zlikvidovala českou armádu. Navíc v době, kdy ji začínáme opravdu nutně potřebovat. Nákup Parkosu F-35 a tanku Leopard bude stát miliardy, které nám budou chybět jinde a určitě v naší země a nevrátí naši armádu na úroveň, kterou měla před únorem 2022. Katastrofa! Kvůli fialové vládě jsme nedokázali zůstat neutrální v situacích, kdy bylo v zájmu jak českého státu, tak českých občanů použít politický a diplomatický přístup. Dala přednost zájmům a válečnickým choutkám USA a definitivně nás znepřátelila s Ruskou federací. Úplně přitom ignorovala fakt, že se jedná o vlivnou a silnou velmoc s jadernými zbraněmi. A jako by to nestačilo, vláda provokuje Čínu, další jadernou velmoc. Bojím se, že ani premiér, ani ministři netuší, jaké to pro nás bude mít následky. Ani Čína, ani Rusko ze světa nezmizí a jejich vliv a moc podle mě jen porostou. Každý skutečný diplomat nebo politik to přece musí vidět. Spojené státy jsou spokojeny s poslušností, s níž česká vláda slepě a bez ohledu na následky plní jejich zadání. Česká republika nikdy v historii neměla vládu s tak arrogantním a nezodpovědným postojem vůči zájmům vlastní země a jejím občanům. Díky ní se z naší země stalo pouhé bezvýznamně zrnko mezi mlýnskými kameny zájmu. Vláda nedostala mandát ani na odzbrojení naší země a občanů, ani na otevření našich hranic neomezené migraci, ani na pozvánku pro vstup armády cizích velmocí na naši území. Co s tím můžeme udělat? Máme dvě možnosti. Za prvé, můžeme pasivně čekat, až Ruská federace zvítězí a my jako Západ prohrajeme. Víme, že Američané se stáhnou z Ukrajiny, stejně jako se stáhli z Vietnamu, Iráku nebo z Afghánistánu. Aby vale spojence nechají čelit následkům jejich politiky. Co nás čeká? Chaos, rozdělená společnost, sociální a ekonomický propad a také nenávist vítězné strany. Za druhé, můžeme udělat to, co děláme dnes. Mluvit a psát a ukázat, že v České republice žijí zodpovědní, racionální občané, kteří nechtějí ani volčit, ani mít nepřátelé z Ruska nebo Číny. Nevěří lžím a propagandě,
které je tlačí k nenávisti a idejím především o budoucnost České republiky. Poslední věc. Píše se o počtech obětí války, konečně začali psát. O 200 tisících mrtvých a zraněných na ukrajinské straně a dvojnásobném počtu na straně Ruska. Moje informace jsou úplně jiné. Ale i kdyby zemřelo pouze 70 tisíc ukrajinských vojáků, jak tvrdí média, je to mnohokrát více, než byly USA ochotné obětovat za celou vietnamskou válku. Proto se ptám na to USA i premiéra Fialy. Stále vám to nestačí? Kolik Rusů a Ukrajinců ještě zemře, než pochopíte, že válka je prohrána a my jsme na pokraji katastrofy? My chceme diplomacii, jednání a mír. Děkuji.